Nazdar, Vercajku. Tak dneska tady pro vás mám po hodně dlouhý době zase nějaký nářadí z Číny. Kdo mě sledujete, tak víte, že nejsem úplně velký fanda těch nákupů z Číny, speciálně nářadí. Už jsem si ledacos objednal a většinou to za moc nestálo, nebo to byl spíš takový slabší průměr. Nicméně evidentně jsem světová celebrita, protože se mi vozval nějaký Francis, nebo nějaká Francis, nevím, z Banggoodu. Jestli bych něco nechtěl od nich vyzkoušet a otestovat, tak mi nabídli, že mi něco pošlou. Tak jsem to začal procházet, hledal jsem, co by se mi tak hodilo, co bych zkusil, co by stálo za to. A protože dělám na čím dál větších projektech, tak věc, která se mi vlastně vždycky nedostává, jsou nějaký velký svorky. Tak jsem objevil tyhle, mají přízvisko Heavy Duty. A co mě na nich samozřejmě zaujalo, že na první pohled vypadají jako naprostá kopie Bessey. Tak jsem si řekl, že vyzkouším, co zvládnou a jestli za ty prachy jako se s nima dá fungovat. Určitě se sluší říct, že bych to nechtěl pojmout jako nějaký přímý porovnání s Bessey s workama, protože já od Bessey tyhle ty korpusovky nemám. Ne, že bych je nikdy neměl v ruce, dělal jsem s nima vlastně v cizí dílně několikrát a rozhodně jako patří k absolutnímu topu a špičce a nemám proti nim jako žádný nějaký jako výtky. Takže pokud chcete Mercedes, tak určitě jděte do Bessey. Nicméně to, v čem jsou tyhle svorky zajímavé, je, že tato 120 cm korpusová svorka vyjde včetně dopravy na tom Banggoodu na nějakých 1800 korun. Když si to samý půjdu koupit od Bessey, tak jsem na 2800 korun, což už je docela znát a většinou potřebujete minimálně dvě takové svorky, tam už ušetříte 2 litry. Takže to, co mě hlavně zajímalo, jestli fungujou, jestli se s nima dá pracovat, a jako nějakou referenci jsem si vzal tady tu vlastně Devoltí svorku, která je velice kvalitní, je řekněme na úrovni těch Bessey, je to poměrně dost drahá svorka a tak jako to porovnávám napřímo s ní. Balení, přišlo to úplně prostě v pohodě, zabalený v nějaký bublince a igelitu, to dodání trvalo zhruba týden, jestli si dobře vybavuju. No a takhle, jak to vidíte, tak to přijde. Je to klasická korpusová svorka, není na ní ve své podstatě nic moc co recenzovat. To, v čem je jiná, že ona má tady takhle jakoby vroubkování, kde se prostě zasekává to madlo, to třeba ta Devoltí nemá, ale funkčně to je úplně stejný. Tyhle svorky by měly mít ideálně nějakou jako sílu zhruba 700 kg, když to prostě dobře zatáhnete. To důležitý, o čem to je, je madlo, je tady pogumovaný, ta guma tam drží, nesvlíká se, dá se to dobře jakoby zatáhnout a uchytit, takže tady taky žádný problém. To, co je vlastně u těchto korpusových svorek nejdůležitější, je vlastně tato litinová část, která tu sílu přenáší právě do toho jako zatažení a musím říct, že mě překvapilo, že je to vlastně velice kvalitní, je to teda taky litina, stejně jako u toho Devoltu, stejně jako u toho Bessey, je to takový jakoby rozšířený Včko, není to prostě jenom nějaký rovný kousek, takže funkčně musím říct, že s tím nemám vůbec žádný problém. Pocitově asi tato Devoltí, když prostě ji utahuju, tak pocitově myslím, že zatáhnu trochu víc, že je to prostě jednodušší než tady, ale jako neměřil jsem to, nemám to nějak měřit. Zkoušel jsem to na projektech třeba tohodlen z toho stolu, což jsou velký masivní desky a funguje to. Nekroutí se, ten průhyb tam je úplně jakoby minimální, má to samozřejmě nějaký to přísluško, tyhle ty jakoby opěrky, to tam všechno je. Takže pokud nejste profi truhláři a nepoužíváte ty svorky dnes a denně, jste spíš jako hobíci v té dílně, tak je to docela zajímavá alternativa. Samozřejmě velký svorky nejsou úplně levný a kupovat si nějaký úplně ty čípový nemá smysl, protože moc nefungují. Speciálně jakmile je to dlouhý, tak se vám to začne kroutit. Takže za 18 stovek jedna takováhle svorka s označením Heavy Duty. Dolů do popisku vám dám link, co to přesně je. Za mě trošku si ta Čína spravila reputaci. Tak uvidíme, třeba zase něco ve Vercajku bude. Tak čau.